Pražské vodovody a kanalizace přichystaly v rámci oslav Světového dne vody pro zájemce prohlídku Muzea pražského vodárenství. Na tu akci je omezená kapacita, ty prohlídky vždycky začnou v celou hodinu a bude tam možné dostat pouze 50 lidí. Proto doporučujeme rezervaci na vybraný termín a ta rezervace bude spuštěna v pondělí 27. února v 9 hodin ráno. Muzeum nabízí skutečné skvosty, vodovodní potrubí z antického období, část hradního vodovodu z doby Rudolfa II. Či model čerpacího soustrojí s rukou českého vynálezce Josefa Boška. Zároveň myslí i na současnost, například pro děti jsou připraveny interaktivní hry na moderních dotykových obrazovkách. Pro vozíčkáře je k dispozici schodoles, který umožní bezproblémový přístup do expozice, jež je koncipována jako bezbariérová. Tak tam je spousta historických artefaktů. Ta prohlídka, pokud bude zájem, tak bude moci být i komentovaná. Budou tam naši historici a archiváři, kteří těm lidem vlastně, které ty lidi provedou vlastně celou historii pražského vodárenství. Novinkou, kterou jsme pro letošní rok připravili, je vlastně prezentace práce zaměstnanců PVK. Ta proběhne na nádvoří Podolské vodárny, také od 9:17 hodin a tam je vstup zdarma stejně jako do muzea, ale bez registrace. Dnem otevřených dveří se pražské vodovody a kanalizace také připojují k celopražské akci Den Vltavy, který ve stejný den pořádá zájmová organizace Vševltavský spolek. Den Vltavy si klade za cíl zpřístupnit přilehlé prostory břehů řeky i místa spjatá s vodou nejen v centru metropole. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.